Dobrý den. Dobrý den. Máte volno? Ano, samozřejmě. Můžeme poprosit na Václavák někam dolů? Ano, to není problém. Ježiš, to je kradený. Není to kradený, dobrý udělala? den. Dobrý den. Alež Háma je moc mě Dobrý těší. den. Dobrý den. Dobrý den, Roman. Dobrý den. Tak já vás svezu naším taxíkem. Chcete-li? To berem. Berete? Tak se Dobrá. připoutejte. Jdeme do toho. Tak, budeme přemýšlet. Jaká byla dřív korespondenční adresa Československé televize? Začnu směrovacím číslem, to Ano. byl hit. Ano. 3 jedničky 50. Dobře. Chcete-li nám někdy psát 3 jedničky 50? Ano. A bylo to Jindřišská 16. Ano, Praha 1, 3 jedničky 50 za 500. Jupí. Sláva! Jo. Hurá. Ano. Ondřej Hejma napsal takový text o jedné barvě, o které tvrdí, že je dobrá. Za 500 jednoduchá otázka, tak poslouchá. Modrá. Byl jsem na vojně, takže vím, že modrá je dobrá. Ano, na rozdíl od zelený, dobrý. Když něco dělá někdo rutinně a dělá něco někdo ve velkém množství a velmi rychle, tak o něm říkáme, že to seká jako Baťa. Baťa cvičky. Ano. Takže tady máme těžké otázky, co? No, tak asi bude hůř. Budeme do porodnictví, jo? No, mě nám dáváte. To se mě snad ještě netýká. Já byl u 2 porodů, ale zase takový odborník nejsem. Jak rozdělujeme lidská dvojčata? Když se narodí dvojčata, mohou být buď taková, anebo maková. Jedny jsou si víc podobní. Jednovaječná jsou si víc podobná. Ano. A pak jsou dvojvaječná a ty si jsou trošku víc podobný. Yes. S váma je to jednoduchý. Já akorát se bojím, že budu muset k bankomatu, až dojedu s váma. Jakou nejnižší hodnotu mají dnes používané české mince? Ještě v současnosti platí 50. Takže nejnižší česká mince je 50 hlířů. Takže máte jako 2,5, jo? No, Asi jestli jo. dobře počítám, tak Tak to tak jo, mohlo být. počítáte dobře. Se mohu zeptat, kolik je 2,5 tisíce na 50níky, že jo? To je 5000. To není tak těžká otázka. Není to tak těžká, za kolik byla? Za nic, byla za 50ník, tak akorát. Heleďte se, a tak mi prozraďte, v jakém oboru pracujete. Já studuju ještě A co studujete? jadernou fyziku na ČVUT. Aha. A chtěla byste to doopravdy potom dělat? No určitě, to by byla výzva, ne? No to rozhodně. Zapouštět tyč do reaktoru, to je výzva. A vy děláte co? Já pracuji s lidma. V podstatě dá se říct, že jsem personalista. A personalista nebo headhunter? Tak, Tak, vyhledávám lovec hlav, vyhledáváte Přesně. mladé talenty. lovec mozku. Kam byste mě třeba mohl doporučit? No, taxíku vám to sluší. Myslíte, že tady mám jako zůstat, jo? No, já bych vás dal do televize uvádět zprávy, protože ty zprávy jsou depresivní, tak jako myslím si, že byste to oživil hodně. Z domova. Jo. No tak víte, tak aspoň víme, co podle odborníka můžu dělat, když tady v taxiku skončím. Dobře, já se pak ozvu, abyste mi našel play. Určitě. Tak ve kterém filmu zazněla písnička Milenci v Texaskách? Milenci v Texaskách. Nevíte, která to je, že jo? Chodili spolu z čisté lásky. Starci na chmelu. To tak. No ano. Vy budete vědět určitě, jaké je občanské jméno Lucie Bílé. Hana Zeňáková. A na Zeňáku. Já nestačím ani blikat. Dobrý to je. Na jakém zámku se uskutečnila vernisáž japonského miniaturisty Uko Ješity z filmu Jáchyme, hoď ho do stroje? To vím naprosto přesně. Vy taky protože víte já mám všechno syna přesně. Jáchyma. Já takže taky. ten film, já vím, ten film známe dokonale. Ano. A bylo to na Konopišti. No, vidíte, jak jste šikovní. 5,5 tisíce. Vodní krysa, řekomyš nebo kojipu. To jsou všechno názvy pro jednoho savce. Pro kterého?
konečně jsme se Vítr trošku nebo přibrzdili. No, právě tím se, tak Co to může být? víc jako krysa. No já si myslím, no tak Vidra. vážná porada usoudila, že teda vidra by to mohlo. Jo. Je to špatná odpověď. Protože je to nutrie. Nutrie. Kdy má svátek Kateřina? To je otázka za má 1000. svátek 25. listopadu. No jo, tak je to velmi populární české jméno. V jakém století vládl v Čechách Jan Lucemburský? 1300 cosi, to znamená ve 14. Mě už to přestává bavit, pomalu. Vy všechno víte. Nám se to líbí. Jo? Nástupují to Čína. Já bych sem chtěl vědět, kdo koučoval naše hokejisty na posledním mistrovství světa. Jako hlavní trenér tam byl Alois Hadamčík. Dobře. Já jsem sledovala poslední mistrovství světa z Finska a finský komentátor prohlásil Aloisi Hadamčíkovi, že ho potkal v centru a že měl krásné sluneční brýle, tak jsem si to zapamatovala. Vy umíte finsky? Trošku. Řekněte mi třeba finsky něco. En tiedä mitään, mä puhun suomea vain vähän. Mutta se on hauskaa olla tässä taksissa kuitenkin. Niin. Ja voittaa rahaa täällä. Aha. To je zajímavá řeč. Jdeme na hudbu. Moderní hudební nástroje se ladí na určitý tón. Prozradím vám, že je to tón A, říká se mu také komorní A. A já bych sem chtěl vědět, kolik kmitů za sekundu má tento tón. Jedná se o kmity neboli, chcete-li herce, No, vlastně asi jo. Asi mám. tak voláme. Co jsi jmenoval? Kamarád hraje teda na elektrickou kytaru, ale vyzná se v muzice. Ten to bude vědět. Tak volám. Tak teď ještě, aby to zvedl, No, kamarád. si neleď. Jestli zrovna Ahoj ne. Pepi, prosím tě, máš chvilku? Prosím tě, ty jsi takový hudebník. Potřebovala bych vědět, jestli víš, na kolik herců tak má A, na který se ladí hudební nástroje. Aspoň hrubý odhad. Tak děkuju, no. Tak. Co říkal? Že zhruba 300-500, ale že jistý si není. A já bych to chtěl ale přesně, protože to je přece To je trošku daný, no. odbornější. Tak dáme 800. Tak dáme třeba 800. Dáte 800. 800 je špatně, protože je to přesně 440 herců. Kolika let se dožil Mikuláš Koperník? Je to kulaté číslo. V té době ještě umírali mladí, ale on umřel nějak tak jako, že extrémně starší. Já myslím, že 80. 80 je vaše odpověď. Není to správná odpověď. Bohužel. Bylo to 70 let. Prostě je to nepříjemný, no. Vy jste toho věděli hrozně moc, ale to finále uteklo. To finále uteklo. To bylo zákeřný, no. No, myslíte, že to bylo zákeřný? No ten tón teda. To on je zákeřný, Ty jo. herci teda. 440, to nevíte, že se ladí na To vím do 440. smrti, no. Už to budete Teď se pamatovat. stanu hudebníkem. Ale klobouk dolů, máte teda, věděli jste to opravdu dost. V každém případě loučíme se, je to bez peněz, přišli jste o 10,5 tisíce, no. Tak si je vezme někdo jiný. Hlavně, že jste nás dovez v pořádku. Ano, Hlavně, to že mě jsme taky dojeli. těší. Mějte se moc hezky, Děkujeme. děkuju, rád jsem vás poznal. Děkuju. Někdy v reaktoru Utyče se uvidíme a vy nezapomeňte, až já tady skončím, tak potom jsem u vás, abyste mi dohodil ty zprávy. Mějte se hezky. Díky, naschle. Děkuju. No, velkou radost ze mě asi neměli, ale musel jsem být prostě takovejhle tvrdý, no. Tak 440 herců, to jste určitě věděli, ne? A to třeba vím, ale já zase nevím jiný věci.